Vážení přítomní, maminky a tatínkové, babičky a dědečkové, sestřičky a bratři, ale hlavně vy, nejmladší občánkové našeho města. Vítejte v tento jakoby zimní den na Semilské radnici. Ne každá událost v lidském životě přináší tolik radosti a štěstí, jako je příchod nového člena rodiny. A my jsme dnes velice rádi, že jste se rozhodli o to štěstí podělit s námi. Mám vždycky radost, když vidím, že se rozšiřují řady semilských občanů. Každý z nich je příslibem budoucího života města. Máme tu holčičky a chlapce, před kterými je celý život. Věřme, že bohatý a krásný. Aby takový byl, záleží i na vás všech, na celé rodině, na společnosti i na městě, ve kterém dítě vyrůstá. Pro vaše maličké je ale minimálně pro příštích několik let tím úplně nejdůležitějším domov. Domov, který není tvořen jen z dny vašeho bytu, ale domov, který se skládá ze slov, pocitů, projevované lásky, který poskytuje vyhledávané bezpečí. Který nejvíce utváří osobnost malého děťátka, které dnes držíte v náručí. Domov musí být jistotou v každém okamžiku, v každé životní situaci. Je na vás, abyste takový vytvořili. Z dítěte obklopeného lásky plnou péčí, které má ve svých rodičích nejpevnější oporu a vzor, z dítěte, které je vedeno k etickým hodnotám a vychováváno přísně, ale zároveň spravedlivě, vyroste jistě dobrý a charakterní člověk. Do svých dětí vkládáte to nejlepší, co jste se naučili od svých rodičů. Myslete na to. Vaše děti vám vaši lásku a pomoc oplatí. Přeji vám a vašim malým potomkům hodně zdraví, do budoucna hodně úspěchů a osobního štěstí. A nyní mi dovolte, abych přivítal vaše děťátka mezi občany města Semily.